To je krása, co? To je mazlík. Elektrické čínské autíčko. Ideální do města pro komunální služby. Díky našemu kamarádovi Pavlovi Brídovi a také díky tomu, že jsme členy mobility klubu, který se zabývá elektromobilitou a bezpečností silničního provozu, máme možnost vyzkoušet tohle autíčko. Je to vynikající. Jednak to může parkovat na modrých zónách v Praze. Jezdíte těch 100 km zhruba za 5 korun nákladů, protože dobíjíte běžně ze sítě. Dosah dojezd rádius tohoto autíčka je zhruba do 100 km, záleží na stylu jízdy, na terénu, ve kterém jezdíte, a také na typu baterie. A rychlost se dá regulovat od 50 až do 80 km, takže ideální do města, nádhera. Jsme z toho nadšení. Ve velkých evropských městech už je to běžné a například i v Praze můžete tato autíčka v osobní verzi, nikoli v komunální jako tohle, mimochodem tam se vyjede Europaleta, potkat v takové žluté barvě jako sdílená auta. Už je jich v Praze 25 a myslím, že se setkali s velkým ohlasem. No a ve velkých evropských městech už je to běžné, ať už je to Paříž, nebo teď jsme třeba byli ve Varšavě, tam už také potkáte elektroauta a potkáte tam také sdílená kola nebo elektrokola. Jinak ve sněmovně je stále co dělat, teď se připravuje státní rozpočet. My v našem výboru, volebním výboru, který je vlastně mediálním výborem, teď budeme projednávat kapitolu 372, což je vlastně součást státního rozpočtu a je to kapitola, která se věnuje rozpočtu Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Kam chodí stejně jako do Rady Českého rozhlasu nebo Rady České televize mnoho stížností. Teď například máme poslední takové evergreeny, my jim říkáme pracovně Porno na Vltavě, to je Český rozhlas, a Al Jazeera na Dčku, to je veřejnoprávní Česká televize. No, jinak já mám velikou radost, že jsem mohl být ve Varšavě teď vlastně dvakrát. Jednak jako delegát na mezinárodní konferenci Evropské aliance pro Izrael, kde bylo 17 států a 9 parlamentů z celého světa, kde se řešily takové zásadní otázky, narůstající antisemitismus, definice toho, co je vlastně antisemitismus. Například naši rumunští kolegové už to mají přímo v legislativě a další důležité věci. No a potom jsme tam byli s naším volebním výborem, tedy mediálním výborem na pracovní cestě, a ten program byl velmi nabitý. Navštívili jsme polský Sejm, obě komise, které mají na starosti média a veřejnoprávní média, licence a podobné věci. Navštívili jsme veřejnoprávní televizi TVP, soukromou televizi Polsat, vydavatelství Agora, které vydává mimo jiné také populární gazetu Vyborču. Setkali jsme se s oběma svazy nebo syndikáty novinářů. Takže jsme se podívali na polská média ze všech stran, a opravdu nemáme strach z toho, že by v Polsku byla narušena demokracie v médiích nebo narušena svoboda slova. Naopak je to tam opravdu pod veřejnou kontrolou. No a máme také radost z toho, že Polsko je prosperující země, fungující země, Varšava je nádherná. A navíc Polsko, stejně jako my, slaví teď 100 let nezávislosti. My to máme vlastně několik dní od sebe, oni to mají 11. listopadu. Takže přejeme hodně štěstí a všechno nejlepší této stoleté demokracii, stejně jako u nás. Měli jsme možnost na univerzitě ve Varšavě zažít krásný česko-slovenský klavírní a houslový koncert, který pořádala slovenská ambasáda a také naše velvyslanectví, a máme z toho velikou radost. Takže já vám přeji krásné léto, krásné indiánské léto, a loučím se s vámi indiánským pozdravem Chikatalameha. Krásné léto.